dámy a pánové, milí hosté, zahajuji tímto 22. jednání členů zastupitelstva městské části Praha 1. Srdečně na našem vítání jedná všechny přítomné členy zastupitelstva městské části i další hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části Praha 11 a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas svoláno a při zahájení je přítomná nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jedno a usnášet se. Zápisy 20. zasedání zastupitelstva městské části ze dne 8. září 2016 a 21. zasedání zastupitelstva městské části ze dne 22.9.2016 nebyly dosud ověřeny, protože jsme na 20. a 21. zasedání neschválili program a tím ani usnesení o ověřovatelích. Na dnešním zasedání budeme tedy hlasovat o ověřitelích 20., 21. a 22. zastupitelstva. Nyní budeme projednávat program dnešního zasedání zastupitelstva. V materiálech vystavených na webu máte program navržený radou dne 10. října 2016. Na svých stolech máte ještě materiál plus 36, koncepce rozvoje sociálních služeb na území městské části Praha 11 let 2016 až 2020. Dále máte na svých stolech usnesení, které schválila rada a u kterých jsem pozastavil výkon usnesení. Je třeba, aby rozhodlo v těchto záležitostech zastupitelstvo. Do programu dnešního zastupitelstva je proto teda třeba zařadit body, které o těchto usneseních rozhodnou. Jednalo by se tedy o body 48, zrušení usnesení rady číslo 12/16/34/2016, rozhodnutí jediného zakladatele společnosti Kulturní jižní město, bod 49, podstatné náležitosti dodatku číslo 2 v pachtovní smlouvě o pachtu objektu A ulice Mírového hnutí číslo popisné 2385 katastrální území Chodov, pacht Jiřího městská majetková AS číslo 28/199/081, 50 obsah zpravodaje klíč číslo 11/2016. A nyní otvírám bod dnešního jednání, který se jmenuje jednání o programu schválení pořadu 22. První do diskuze se hlásí pan Majický. Máte slovo. Majický, dobrý den. Mně k tomu, co jste řekl, chybí trošku zdůvodnění, proč ty body, které byly uvedeny, ty tři, proč byla pozastavena jejich platnost nebo účinnost, tak jak jste říkal. Jak tomu teda mohlo dojít, nebo jaký teda byl postup toho, že ten bod byl předložen patrně na jednání rady a byl teda schválen, nebyl schválen, tak když si toho vysvětlit, a potom tady máme ještě jeden papír, a to je návrh starosty, návrh pořadu tohoto zasedání zastupitelstva, který se liší od toho, co máme materiály, tak to se také nějak nezmíní. Další do diskuze, pan Lepš. Dobré poledne. Tak já vycházím z toho programu, který byl schválen radou a z toho, co zde zaznělo, a mám návrh na změny v tom programu předloženém radou městské části. To následující. Za bod 3 navrhuji zařadit bod klíč, což je tedy ve starosty před chvilkou navržený bod 50. Čili za bod 3 navrhuji bod klíč. Za tento bod navrhuji přesunout blok bodů 7 až 9. Opět vztahuje se to k tomu programu, který byl vystavený na internetu. Čili body 7 až 9 zařadit za bod klíč. Za tyto body zařadit bod číslo 16 navrženého programu, bod číslo 16. Za tento bod zařadit další blok bodů
a to body 12 až 15, čili blok bodů 12 až 15, a za ně zařadit blok bodů 20 až 36. Blok bodů 20 až 36. Děkuji. Děkuji a předávám tímto řízení skrze panu kolegu Jiravovi. Dobré odpoledne, dámy a pánové, a o slovo se hlásí pan starosta. Děkuji. Já jsem vycházel ze zodpovědnosti mandátu, který jsem dostal od voličů. Vycházel jsem ze situace, jaká je na radnici, a dovolil jsem si vám všem na stůl dát svůj návrh jednání tohoto zastupitelstva, tak jak jsem ho předložil. K otázce toho, proč jsem pozastavil výkon usnesení některých bodů zastupitelstva, mohu jen sdělit následující. Pozastavení výkonu usnesení ve věci kulturní jižní město nebo rozhodnutí jediného zakladatele kulturní jižní město. K navrhovanému odvolání člena správní rady nemám připomínek, leč akt volby jeho nástupce jeví se mi z mnoha důvodů jako krok málo šťastný, neboť mám jisté výhrady k osobnostnímu profilu nominované osoby navržené za člena správní rady. Navíc v minulosti bývalo v případě nominací do orgánů společností založených nebo řízených městskou částí osvědčeným zvykem, že nominace tohoto typu byly řádně a podrobně projednány mezi členy rady, což se v tomto případě nestalo, a část členů rady jako orgánu rozhodující při výkonu působnosti valné hromady uvedené OPS byla fakticky postavena před hotovou věc. Tento postup pokládám za porušení nepsaných pravidel a i s přihlédnutí k pochybnostem uvedeným výše se proto nestotožňuji s uvedeným rozhodnutím. Ve věci pozastavení usnesení o klíči mohu říct následující. Na schůzi rady byl na stůl zařazen materiál obsahové náplni listopadového vydání periodika Klíč. Členové rady dostali tento materiál až při jednání a měli proto dostatečný prostor pro zachycení všech navrhovaných úprav a změn a pro jejich jednání v rámci této schůze rady, tak jako tomu bylo i při schvalování minulého Klíče. Za takové situace jsem přesvědčen o tom, že není možné zodpovědně přijmout rozhodnutí o tom, co vše bude v listopadovém vydání Klíče uveřejněno a co již nikoliv. A pokládám postup spojený s předložením tohoto materiálu za porušení pravidel upravujících přípravu podkladů pro jednání rady, kdy materiály předkládané v této podobě a tímto způsobem nejsou způsobilým podkladem k projednání a rozhodnutí. Z uvedených důvodů jako zodpovědný člen tohoto orgánu městské části se nestotožňuji s přijatým usnesením číslo 1276 34. rady, neboť bych tím sám sankcionoval popsaný způsob jednání předkladatele materiálu. A co se týče třetího bodu, kde jsem pozastavil výkon usnesení rady číslo 1270 k paktovní smlouvě nebo k náležitostem dodatku číslo 2 paktovní smlouvy mohu uvést. Nemohu se ztotožnit s usnesením přijatým pod číslem rady 1270 34. rady ve věci uzavření dodatku číslo 2 k paktovní smlouvě na objekt A v ulici Mírového hnutí číslo popisné 2385, které pokládám pro městskou část za hrubě nevýhodné, a mám za to, že než schvalovat snížení pachtovného o 40%, je lepší pacht ukončit a vysoutěžit jiného provozovatele, který by nabyl do městské části jako vlastníku tohoto výhodnější podmínky. Ve vnitřní přesvědčení o nehospodárnosti a chybnosti tohoto kroku mě vedou k pozastavení výše zmíněného usnesení. To je asi vše, co k tomu mohu říci. Děkuji. Děkuji.
děkuji a předávám slovo opět panu starostovi. Technicky pan Jirava. Jirava za klub ANO, žádám přestávku na poradu klubu ohledně navrženého programu. Dobře, než udělím přestávku pro poradu klubu ANO, zastupitelského klubu ANO, tak technicky pan Mlejnský. Já jsem nedostal odpověď na otázku, co je ten návrh starosty k programu dnešního jednání. To je můj návrh programu. Zeptal, co to znamená, kdybyste nám to mohl vysvětlit, tak proč to tady je? Já si myslím, že jsem vám odpověděl v první části. Z důvodu toho, že se nestotožňuji s předloženým programem rady, jsem si dovolil, jakožto zastupitel, jako každý zastupitel má právo podle jednacího řádu navrhovat body do programu, jsem si dovolil předložit takovýto program s těmito body. Drtivou většinu těchto bodů obsahuje radou předložený návrh a máte podklady k projednání ve svých materiálech, které byly řádně a včas vyvěšeny. A ty tři body, které jsou na konci, v tom mém návrhu, to znamená body 16, 17 a 18, jsem se snažil s maximální pečlivostí položit na vaše stoly tak, abyste si je mohli prohlédnout a nastudovat potřebné body. Děkuji. No ale proč tam našem návrhu nejsou body, které byly řádně radou schváleny a předloženy v tom původním programu? Pane zastupiteli, jak sám dobře víte, v programu schvalování se nevede diskuze. Co jsem vám chtěl říct, to jsem vám řekl. Další technicky, pan Krauturn. Krauturn za klub Hnutí pro Prahu 11. Já prosím taky pauzu na poradu klubu, ale až před hlasováním, jestli můžu poprosit, aby nebylo zapomenuto, než bude vyhlášeno hlasování, že bychom si dali poradu klubu. Totožně se s ničím podobným i klub ANO. Ano, pochopitelně před hlasováním. Dobře, takže jestli s tím páni předsedové klubu souhlasí, vyčerpáme diskuzi k tomuto bodu. A než bude se hlasovat o jednotlivých pozměňovacích návrzích, či o programu jako celku, bude přestávka na poradu klubu. Další do diskuze, pan Korbel. Korbel, když město Náš domov, já v tom taky ve vašem návrhu programu, alternativním programu, pane starosto, nevidím logiku, neboť jak jste sám i uvedl, tak řada nebo většina těch bodů obsahuje původní radou schválený záměr na pořad 20. řádného zasedání zastupitelstva. A já se vás tedy chci zeptat, i když se k tomu, jak jste mi teďko prozradil, nevede diskuze, proč se nestotožníte s těmi body v řádném programu a k těm ostatním se případně nestotožníte, nebo naopak, proč jste prostě nezařadil ty tři body, které máte ve vlastním programu, do toho řádného programu. Děkuji za vysvětlení. A ještě jedna technická, údajně nefunguje přenos na internetu z dnešního zasedání. Pokud nefunguje přenos, tak prosím techniky, po případě naše Davida Saláta, aby se na to koukli a zjistili, kde je příčina. A tomu prvnímu vašemu vám jenom mohu opakovat to, že jednací řád zastupitelstva mi neumožňuje v tomto bodě vést diskuzi. Technicky pan Dohnal. Dohnal Pepe, já jsem měl otázku, proč vedeme diskuzi, když se diskuze vést nesmí. Děkuji. Technicky pan Kulhánek. Dobrý den, Kulhánek, já navrhuji procedurální hlasování o spojení těch přestávek čtyř dvou klubů tak, aby ta přestávka byla delší. Jestli je to možné. To je samozřejmě podle jednacího řádu, pane kolego. Takže není dalších příspěvků k tomuto bodu, který se jmenuje schválení programu 22. zasedání zastupitelstva. Takže končím diskuzi k tomuto bodu a vzhledem k tomu, když tak mě kolegové sledujte, je 13.20, takže vyhlašuji do půl a jedné minuty přestávku na porady klubu. Děkuji.
Martin chovat jako zodpovědní zastupitelé a schválme radou předložený návrh zastupitelstva s úpravami pořadí, jak navrhoval kolega Lepš, a s doplněním tří nových bodů, které předložil pan starosta. A poté alespoň těch pár hodin jednejme s cílem schválit předložená usnesení. Aspoň některá. Pak naplníme to, co jsme v listopadu 2014 v tomto sále slibovali všichni. Další technicky, pan Lepš. Dobrý den, tak pan starosta navrhnul body, jestli jsem se dobře zapsal, 48, 49, 50, 48 správní rada KM, 49 pacht, bod 50 klíč. Já jsem navrhnul bod klíč, abychom zařadili vzhůru, to zaznělo, nicméně body 48, 49, tím se nikdo nezmínil, v tento moment jsou tedy zařazeny za závěr, což je nepochybně technicky nemožné, aby byly za závěrem ještě dva body. Čili já navrhuji, aby body starostou navržené body, čili body, které zde přistály na základě jeho rozhodnutí, že tyto body z rady budou pozastavené jejich platnost, navrhuji zastávající bod 36, čili bod 36 z toho rado navrženého programu za bod 36 nechť je umístěn bod 48 správní rada KM a bod 49 pacht. Děkuju. Technicky pan Vítek.